Teď jsme byli v Kroměříži, jako maminku teda přestěhovat, jako do té Prahy. A maminka mi slavnostně předala slovíce a řekla, Danuško, vypijte si to. Takže ji máme doma. Počkej, jste se vzali? Ne, proč už to vzdala, pochopila. Slivovici jsme si vzali, víš? Takže prostě teď mi už teda dá, řekla Danuško, odvezte si, vemte si tu slovici a vypijte si to s přáteli. No počkej, to je ale ta, co jsme jí tam pili, ne? Samozřejmě to není ona, máme prostě doma. Mezi tím za těch 30 let. A co mi to dala? Ne, hele, maminka za patoky. za těch 30 let se prostě tolik člověče vypařilo. Vzala mě během Přesně špunt, to byl korkový špunt. Všechno to zalili. Jak se Zalili to. Tolik se vypařilo za těch 30 let. Ale my máme pořád doma neotevřenou. Tady tu, co spil ty. Ano, ale tam má asi jenom 6 let. To nic jako. No ale tam jste mi říkali, a Ivo je svědek, že to je tahle ta zakopaná už to řekla všechno, jo? od tvýho dědy. Moje maminka